Podle BBC první solové turné Beyoncé po 7 letech rozhodně není ekonomicky bez významu. Vydělat by mohlo v přepočtu více než 50 miliard korun. Prosím vás, dobrý den, prosím vás, toto je zpráva pro paní Beyoncé. Já vím, že možná máte nabitý program a že jako možná ve Švédsku jste trošku jako lehce unavená, ale nemohla byste přijet jako k nám do Písku, tady udělat nějaký koncert? My bychom potřebovali tady jaksi pozvednout tu ekonomiku. Přece jenom jako Písek má nejstarší dosud stojící kamenný most v široké Evropě, máme zde křižíkovou elektrárnu, máme zde starý kostel, máme tady spoustu věcí, máme tady prostě třeba i sochy z Písku, můžete se na ně podívat, až pojedete kolem, jo. Ale nešlo by, že byste třeba zajela, anebo aspoň do Strakonic, ty jsou hned vedle a ono se to promítne i k nám. Možná, že Strakonice by se mohly postarat o úklid po tom koncertu a my bychom se postarali o ty příjmy. Respektive jakože by ty lidi, kteří přijedou, by mohli klidně bydlet tady u nás, jo. No, jestli by to šlo tak nějak, jakože byste tam vmáčkla někde prostě nějaký malý výlet ze Švédska, už je to kousek, je to prostě Praha, je krásné město, to chápu, ale Písek je ještě hezčí, jo. Tak jenom kdyby, jako já vím, že paní Beyoncé, prosím, jo, přijďte se, ještě mi napište, jo, mail mám někde dole pod vysíláním, jo, tak děkuju. A přijďte brzo. Jo, tak dobrý, tak máme to, musíme trošku jako pracovat na té ekonomice.